Petr Strapáč se vrátil do sestavy po 3-zápasové absenci a byl to on, kdo výrazně ovlivnil výsledek zápasu, i když dost nešťastným způsobem. Nový muž v olomouckém dresu, Pavel Musil, se uvedl hned v prvním střídání, kdy po vlastním uvolnění odtrčil puk na střílejícího Vyrubalíka. V první třetině bylo k vidění víc nepřesností než povedených akcí. Za zmínku tak stojí ještě akce Strapáče. Navrátilec do domácí sestavy se snažil na dvakrát dostat puk do vítkovické brány. Hanáci byli aktivnější a dočkali se odměny poté, co Tomeček pěkně objel branku a naservíroval kotouč Marku Heclovi. Hecl svým prvním extraligovým gólem prolomil domácí nemohoucnost v koncovce, trvající dlouhých 182 minut. Za necelých 6 minut se Olomoučané radovali znovu, když se prosadil Zbyněk Irgl. Opakovaný záběr však odhalil, že Strapáč předtím tvrdě crosscheckoval do obličeje Tomáše Černého, který zůstal ležet na ledu a musel být odvezen na nosítkách. Rozhodčí však zákrok zřejmě přehlédli, takže gól platil a Strapáč zůstal bez trestu. Hned po dalším rozehrání se do role vykonavatele spravedlnosti vtělil Dominik Lakatoš, který za napadení Strapáče vypasoval 2+2 minuty za hrubost plus 10-minutový osobní trest. Hosté mohli poté snížit ve hře 4-4, zdráhala ale v dobré šanci vychytal Lukáš. Hosté v 53. minutě pevně sevřeli své soupeře. Zmatek před Lukášem nakonec vyřešil Trška nahrávkou na Martina Boráka, který dal svůj první extraligovou branku. A to nebylo vše. Za 42 sekund postrčil Roman na Blaže Gregorce a ten nedal Lukášovi šanci. Za dalších 100 vteřin pak dokonal obrat v přesilovce Josef Baláš. Rychlý spád zápasu se však nezastavil. Trvalo to jen 14 vteřin do doby, než František skládaný tečí Škůrkovy rány srovnal na 3-3. V normální hrací době se nerozhodlo, pod navíc pro hosty nakonec v čase 64:08 vystřelil Šimon Stránský. Vítkovice tak porazili Olomouc 4-3 po prodloužení. Obrat večera se podlo Vítkovicím v Olomouci. Zbyněk Irgl dal gól a strávil na ledě suverénně nejvíc času ze všech olomouckých hráčů. Na druhé straně Dominik Lakatoš, který se rozhodl sám vytrestat Petra Strapáče za faul nepotrestaný rozhodčími v zápase, za faul, který předcházel druhému gólu právě od Zbyňka Irgla. Vítkovicím se potom podařil ve třetí třetině obrat za 2 minuty. Dokázali otočit skóre z 2-0 na 2-3, Olomouc ještě vyrovnala, ale Šimon Stránský měl na okejce vítěznou trefu. Divoký zápas zvládli dnes Vítkovice v Olomouci. Dostali jsme první gól a jako by se nám to sesypalo, začali jsme se strachovat o ten výsledek a hned jsme dostali druhý v oslabení třetí. Takže nakonec možná můžeme být rádi, ještě jsme urvali aspoň ten bod. Podařilo se nám prostě rychle otočit tu hru, jak jsme si říkali celý zápas. A pak jsme výborně využili přesilovku, prostě nás to nakoplo, byli jsme v té euforii, ty góly tam prostě jsme tam dotlačili a je to paráda. Jako. Máme tlak takový nějaký optický, ale nepodaří se nám to vyjádřit gólově a to nám pak chybí, tam taková tak křeč, já dostaneme jeden kontaktní gól a potom v těch hlavách to asi je, že když nám to asi srovnají, no a nejbož nám to srovnají, a takže určitě by to chtěl nad tím nemyslet a makat dál, jako myslím, že dneska se můžeme z toho výkonu odrazit a už se nemáme za co stydět, ale...